Nefotí boháre, ne, bez poháru. Nedělejte z toho frašku. Tak, okay. Jenom takové malé ohlednutí za rok 2013 z pohledu All Blacks. Ty byli jsme nejlepší. Ale první věc. Rád bych poděkoval mažoretkám určitě. Za výkon v roce 2013 ve všech zápasech. Určitě bych rád poděkoval i za to, jakým způsobem jste přistoupili k dnešnímu mači. Ve smyslu předání diplomů, předání poháru. Velmi to oceňuju, bylo to fakt pěkný, líbilo se nám to všem. Marty, proto mám ještě diplom. Teď bych se vyjádřil... dostal já, jo. Já mám tady v zastoupení. Teď bych se vyjádřil individuálně vlastně asi k mažoretkám. Ty do to seru, to vyložu, se uklidni. Tak Martin Falník, kapitán, vážíme si tě za bojovnost, obětavost, nasazení, tvrdost. Králíku, to by musím říct, že jsi výborný týmový hráč s patřičným fyzickým fondem teda. A je pravda, že tvoje forma gradovala poslední 4 zápasy, si myslím, že pro mažoretky jsi byl jedním z klíčových hráčů. Ke Švárovi řeknu, určitě tě šlechtí fotbalovost, střela, důraz, technika, všim tímhle nás dokonale sereš teda na hřišti, ale teď tě za to chválíme. Roman, ten tady bohužel není, tak pro něj charakteristická, což jsme dneska viděli, jak prolít kolem Pepy, tvrdost, nasazení od 75. minuty a do určitý míry předvídavost. Dělá nám někdy problém takový to jeho vyběhávání do naší přihrávky. Kuba zase bohužel tady není, určitě ten klub má dobrý fyzický fond, chuť, někdy i nechuť teda na fotbal, co se musí říct, dobrou střelu, schopnost ustát tvrdý zákroky. Vím, že tam ode mě dneska bylo jedno tělo, a když se s ním teda... dokáže jako poprat. Rozdejchám to. A Peši, policajt, si myslím, že je týmový hráč hodně. Nikdy možná na škodu přihrává, hledá prostě, než aby šel do střely. Snese tvrdost dokáže i rozdávat. Je obětavý, což se někdy projevuje v těch skluzech, jeho před brankou. A myslím si, že za všechno tohle si zasloužíte respekt náš. A dostane něco. Tak, silvestrovskému zápasu. Jak už jsem řekl, určitě poděkování za váš přístup předzápasový i v zápase. Tím zase zmiňuji diplomy, předání poháru. Myslím si, že ten zápas byl vyrovnaný. Že každý tým do toho dal 100%, možná i víc. Trochu mě mrzí ten závěr, kdy tam na poruch teda vypluly nějaký emoce. Jaký jako? Nerad bych teď hodnotil, která strana byla v právu. Nebo nebyla. Konkrétní. Ne. Za All Blacks díky. A myslím si, že pro příští do pravidel by mělo být něco, co se týká nějakých slovních insultací spolu proti hráčů a tak dále. Že by to mělo být penalizovaný. Ty vole, tak ty vole, Jardo, vole, jsi na vejplatu. Jako, když se někomu ze soupeřů jako povede. Ale jako, já jsem na tohle byl opatrný. Nazvat by to nebylo čudáčem. To by jsme tam tvrdý. To by jsme tam nehráli v rukavičkách. Já nemyslím v rukavičkách, ale jakoby... Ale třeba místo ty čuráku, ty uličníků. Já bych to dělal pak tam. Ale vidíš, potrefená. Já jsem... A tak všichni víme, ne? Nikoho jsem nejmenoval. Tak to je jasný, že ve stručnosti takovýhle ohlednutí, díky moc.